Lidem a zvířatům vstup zakázán, porušení zákazu na vlastní nebezpečí. Zdá se, že u těchto kontejnerů v ulicích městečka Pitié v provincii Guizhou jde o dostatečné varování. Přesto tato označení vyvolalo na čínském internetu bouři nevole. V listopadu v těchto kontejnerech totiž zahynulo 5 chlapců, snažili se tam přečkat noc, zapálili si lampu na dřevěné uhlí a druhý den je našli mrtvé. Zemřeli na otravu oxidem uhelnatým. Úřady to tam dali, aby lidem ukázali, že dávají dostatečné varování a pokud přesto vlezete dovnitř, pak je to vaše chyba a ne městských funkcionářů. Ve skutečnosti je to velice nezodpovědný přístup. Oběti ve věku 9 až 13 let byli bratranci. Patřili ke generaci dětí z venkova, jejichž rodiče odešli pracovat jinam, jak je to v Číně často zvykem. V tomto případě se o ně starala jejich babička a vědělo se o nich, že se potloukají po ulicích. Místní občané si však stěžují, že nové nápisy dětem těžko pomohou. Město by mělo problém dětí bez rodičů a dětí bez domova vyřešit. Pak nebudeme mít malé bezdomovce a nebudou lézt do popelnic. Jeden pisatel na internetu přišel s návrhem, co by město mělo s problémem udělat. Na svém účtu Weibo napsal, děti číst neumějí, zvířata číst neumějí, jen městský úřad ví, jak se čte. Takže prosím, vlezte si do kontejneru sami. Nejde o první případ, kdyby byli funkcionáři ve městě kritizováni za své chování. Úřady dočasně zatkly bývalého reportéra, který příběh o chlapcích jako první zveřejnil na internetu. V reakci na nevoli veřejnosti se ve středu 19. prosince zástupce ředitele městského oddělení propagandy přiznal, že ne všechny kontejnery byly označeny a že město se bude návrhy veřejnosti zabývat.